den přejeme všem, milí diváci. Moc se těším na další povídání s Martinem Foldou. Ahoj, buď u nás vítám. Ahoj. Martine, co nám dneska přinášíš nového? Jaké nové vhledy, zážitky? Dneska bych to video vyloženě vyzdvihnul do roviny sdělení jako poselství. Ano. Protože poslední dobou, hlavně výrazně tento rok, mě čím dál tím víc, jako kdyby řeknu pozitivně, ale tlačila informace, kterou je potřeba sdělit, aby jsme se opravdu, jako když bych řekl, definitivně vymanili z určitýho cyklu, který tady prostě furt se dokola opakuje, jako když bych řekl vyloženě slovem jako po tisíciletí. A to je, v podstatě bych to, troufám si to nazvat, jako jedinou cestou k novému vědomí. Mm-hmm. A to je vymanění se z duality. No, tak to je téma teda nedlouho. No, dá se, člověk pak neví, jako z kterého konce to vzít. Ano. Ale ono v podstatě v té dokonalosti, v tom detailu, je pak vidět ta jednoduchost, ta lehkost. Protože když se řekne dualita, tak narážím určitě sem takovej, jako přicházím i ze své pozice vlastně s kontroverzníma názorama, což má takovej náraz jakoby na zeď, když bych to nazval, tím se nikomu nechci jakoby dotknout, ale klasických ezoteriků, který by vlastně řekli a hned oponovali, že ta dualita tady je, nesmíme se z ní vymaňovat, že to je součást našeho života a tak. Já vždycky to uvádím na pravou míru, tak jak to vnímám, že opravdu ta dualita v tom vesmíru je. Ano. Ale neměla by být v našem životě. My bychom měli být pouze v podpoře jedné energie, s tím, že ano, mohu vidět tu dualitu a dualita tam je, ale vlastně tím, čím vibruju, tím si vlastně přitahuju do sebe vlastně pouze tu jednu energii. A tady je chci hlavně jakoby vyzdvihnout. Prosím tě, ještě nám řekni, jak ty vůbec vnímáš dualitu? Dokážeš popsat, co je, jak ty vidíš jo, dualitu? Jo. Perfektní otázka, perfektní dotaz. Protože ta dualita, tam je hlavně myšleno ta pozitivní energie a negativní energie. To je v podstatě princip té duality. Jo, samozřejmě ta dualita je v plno dalších jakoby věcech, ale vždycky to pramení od toho, že ta pozitivní energie nás chce podporovat a negativní nás chce manipulovat. Jo, a v podstatě tam je důležitý se z toho právě vymanit, aby jsme v tom životě byli jako hlavně v té podpoře a aby jsme, protože ta negativní energie v té, ať by to byla u kohokoliv, manipulace nebo jakoby takový, jak se říká, klacky pod nohy, tak vlastně tam nám to podporuje takový smýšlení toho života jako lekce a výzvy. Ano. Proto se pak klasicky, jako když bych po té duchovní sféře traduje, že vlastně ten život je o tom, o těch lekcích, výzvách, o těch zkouškách, jak to zvládáme, že si z toho máme něco vzít a takovýhle. Ale to není čistý záměr pozitivní energie. Protože Negativní myslíš? Ne, takhle, správně, jako takhle, negativní má záměr nám přesně podporovat ty lekce a výzvy. Tak. Ale čistá energie, vlastně ta pozitivní, by nás nikdy do této pozice nechtěla dát. Tam je fascinující, že v okamžiku, kdy tomu klientovi pomůžu se vlastně z toho vymanit, kde vlastně tu práci, ten koncept té práce mám vlastně na té diagnostice, že od toho člověka si vemu vlastně jenom jméno a datum narození a vlastně od něj nechci sympaticky nic, jo, aby to nevypadalo, že třeba řeknu, žena mi řekne, mám problémy ve vztazích, jo, a já po půl minutě jí řeknu, vnímám, že máte problémy ve vztazích, jakože jí to papouškou, tak já miluju i tu vlastně tu sympatii toho, jak to probíhá v té dokonalosti toho, že já jí vlastně popisuju, co vidím v těch záznamech a vyloženě to nazývám při těch prvních hlavně dvou terapií jako inkarnační záznamy, to znamená i třeba i už u malého dítěte, dokážu to stejně vlastně diagnostikovat jako třeba u člověka, který mu je 70 let, akorát s tím, že u toho dítěte je to jenom pouze domněnka. Protože já nejsem vyloženě jasnovidec, i když vidím obrazy, vždycky to tomu klientovi řeknu i jenom jako příklad, že to mohl prožívat takhle a on řekne, no ale přesně já jsem to takhle prožíval. Jo, ale u toho staršího člověka samozřejmě už jak to má prožitý, takže tam přesně řekne, ale to já na sebe přitahoval. Protože my těma záznamama vibrujeme a tím to na sebe přitahujeme. A tady je důležitý hlavně vyzdvihnout to, že plno lidí řekne, mě negativní energie neovlivňuje.
Protože on třeba neprožívá traumata, protože ten člověk si to automaticky vědomě jakoby hodí do toho, že aby mě třeba ovlivňovala negativní energie, tak furt musí mít třeba problémy ve vztahu, jako když to vemu do extrému, že mě furt partneři mlátí, jo, jakoby nedávají mi lásku, z práce mě vyhodili, jo, a my přirozeně vědomě vnímáme ten vliv té negativní energie jenom v těchto těch jako extrémech. Ale to vůbec není pravda. Protože ta negativní energie je naprosto inteligentní energie, která nás vlastně jakoby zneužije i v tom dobrým slova smyslu. To znamená, už jenom dokáže zneužít člověka i skrze vděčnost. To znamená, že ten člověk si zakazuje a řekne třeba život nebo někdo mu chce něco darovat a on, hele, já toho tolik jako nepotřebuju, ne? Jakoby řeknu a zakazuje si to přijmout. Jo, už jenom v tomhletom principu ta negativní energie dokáže to rozhodit vždycky z takového toho středu na oba extrémy. Jak člověka dokáže tlačit do toho, že je nevděčnej, tak ale dokáže u člověka zase zneužít vlastně tu vděčnost. Protože ona dokáže, vždycky si dělám srandu, že to dokáže líp ještě vlastně nacítit ty bloky toho člověka ještě líp než já. A ona vlastně zneužije toho člověka. To znamená, ten člověk má tak naprostou, dokonalou a čistou, jako v tom zárodku, tu vděčnost, že ta negativní energie by mu nedokázala jakoby ho pohltit a stáhnout do toho, aby byl nevděčný. Proto ona mu tu vděčnost jako kdyby podpoří, ale tou negativní jakoby formou. To znamená, že ten člověk, když by si něco chtěl dovolit, tak mu tam automaticky začne skákat, ne, to bych nechtěl mít. Ne, to nesmím, protože tam by bylo ego, jo, tam by bylo tohle. Ale přitom ten člověk je egem nepolíbený a nikdy by to neměl. Jo, a ona si s náma vlastně jakoby takhle hraje a vždycky ten záměr a cíl, jako když bych řekl všeobecně k tomu, aby my jsme se nerozzářili v té své přirozené podstatě a nemohli jakoby dál jako kdyby svítit jak lampa a být inspirací i pro ostatní. Když to vemu i ze své pozice nebo celkově i ze strany terapeutů, jak třeba pracuji i s terapeutama, klasicky každý přebírá zodpovědnost za ty klienty. Jo, to znamená, klient odejde, ten terapeut vlastně sdílí ten bordel, takže sám pak třeba má zdravotní problémy, odnáší to sám, jo. V okamžiku, kdy tohle jsem si zpracoval, tak zase ta negativní energie, zase jsem si nacítil další rovinu, kde mě zase zneužívala do toho, že mě spala do toho, že každému musím okamžitě hned pomoct. Takže mě vlastně zatěžovala tím, že jsem tam měl i v tom inkarnačním záznamu zatíženost pozice muže, proto jsem spíš v průběhu života měl energii ženy, pak jsem přicházel různě do různých jakoby pozic, ale zatěžovala mi i pozici otce, proto já, když měl třeba na víkend u sebe dceru z prvního manželství, tak a třeba někdo mi zavolal, že je vážně nemocnej, tak já v ten okamžik byl schopnej nechat dceru, ať si hraje sama, nebo jí pustit pohádku a šel jsem řešit toho člověka. Jo. A tímhle tím, jak jsem se postupně vymaňoval a vlastně jako hledal jsem to, tak jsem si najednou uvědomil, že až v okamžiku, kdy jsem se vyloženě plnohodnotně postavil do toho světla, vymanil jsem se přesně z té duality, tak najednou mi to přesně jakoby ukázalo to, že ne, teďka v ten okamžik se věnuj dceři a to ti dá víc. A to je přesně a pak jak ten rozdíl, jo. Že pak, když se mi to stalo znova, ale už jsem byl v té jedné jako energii, tak přesně jakoby v podstatě dcera pak šla spát a spala v klidu, ani se nebudila, protože i jsem cítil, že i ta energie jí podporuje k tomu, aby usla v klidu, usla třeba včas, že jsem jí neuspával hodinu, jo, ale usla a já měl vlastně najednou energii, najednou do mě vplula energie, že já šel ještě dělat terapii tomu člověku. Jo, ale tam přesně zatím byla ta podpora. Čas na správném místě. Bylo to vlastně v tom pozitivním módu, že jo? Tak, přesně tak. A viděla si každičkou tu vteřinu, nebo pod čím vším se to odvíjelo, tak si zatím opravdu viděla jenom podporu. Že ta energie chce, aby, jako řeknu, to probělo pro všechny zúčastnění v tom nejlepším slova smyslu. A ne, že přesně já lidem pomůžu, ale tím, že se musím obětovat jako otec. Jo, a to je přesně furt, protože ta negativní energie nás dokáže, a tam je důležitý si uvědomit, ona nás dokáže podporovat taky, ale rozdílem toho, že něco za to chce. Přesně a tak. Tohle pozitivní energie nikdy neudělá. To s tebou naprosto souhlasím. I když lidem odstraňuji, když u někoho narazím, i třeba, že si táhne z minulého života, teďka třeba poslední případ jsem tam měl, ženu, která v minulém životě, ať vědomě, nevědomě, nemohla otěhotnět, tak jako kdyby řeknu, byla, a tam jsem to vyloženě cítil i skrz třetí osobu, to znamená, představuju si to, že žili v nějaký jako osadě, nemohla se svým manželem počít, tak přišli za nějakým místním šamanem,
pro pomoc, aby udělal nějaký rituál, aby ji otevřel jako plodnost a takovýhle. Jenže ten šaman nerozlišoval pozitivní a negativní energii, on udělal rituál a nevědomně s její duší uzavřel vlastně smlouvu s negativní energií. A ona otěhotnila. A udělá to tak, protože ty energie nevnímají čas ani prostor, takže ona přešla do tohoto života a zase hlavně, i když je ženou, tak přišla do tohoto života s tou smlouvou a ona vždycky jako tíhla tady k těm jakoby věcem. Jo, to znamená, už jenom kdyby z té jednoduchosti, z té lidskosti chtěla být dobrá. Jo, okolo sebe dávat dobro. Ale tím, že nevědomě měla tuto smlouvu s negativní energií, tak vlastně tím porušovala tu smlouvu a tím jí ta negativní energie zase brala vlastně a tlumila v té plodnosti. Takže konkrétně tato žena měla 7 potratů a vůbec už to vzdálovala a říkala, já prostě už to psychicky nedávám. A když byla třeba na nějakých jiných terapiích, tak jí vlastně terapeuti říkali, že je to karmicky daný a není ti přáno být v tomto životě matkou, musíš to přijmout. Protože já nechci říct, že ty terapeuti to řekli špatně. Ne, oni právě to řekli jako dokonale v té dokonalosti, ale tím, že oni nacítili tu smlouvu, ale neuvědomili si, že to je smlouva, že to je návaznost jakoby na tu negativní energii, takže oni to načetli správně a v podstatě jí to řekli správně. Jo, akorát, že vlastně jakoby řeknu za mě, tím, že i jak jsem v té jedné energii, dokážu i líp definovat vlastně tyhle ty jiný jakoby energie a já tam přesně dokážu načíst tyhle ty smlouvy, kde když jsem jí rozvázal vlastně tu smlouvu, ale ne zase formou, jako řeknu, konfliktu nebo boje s tou negativní energií, ne. Tam je úžasný jakoby proces toho, že já vlastně té negativní energii dám úctu a pokoru k tomu, proč ona tady je a že vlastně to, co dělá, vlastně jako v úzovkách řeknu, musí dělat, protože je tak naprogramovaná. Mm-hmm. Je to její vlastně symbolika práce, života, bytí a tak. Ale já jí vlastně dám úctu, že v tom minulém životě, že ať udělala nebo pomohla této duši jakkoliv, tak jí dávám jakoby úctu, ale v tomto životě jí propouštím a ruším tu smlouvu. A najednou ta žena sama řekne, předtím třeba fyzicky necítila vůbec nic a najednou řekne, já cítím, jak mi něco jde tělem a cítí obrovskou horkost v pánvi. Jo? A předtím, když to pak, a jak je v tom novým, jak tam cítí tu horkost, tak najednou si uvědomí, že vlastně vždycky v té pánvi cítila ale chlad. A ono už jenom z principu jakoby toho, že vlastně ten plod se nedokáže udržet v chladu. Proto i zvířata, který mají vejce, že ho furt to zahřejvají a u nás je to to samé. Nějaký ženy, třeba když chodili, měl jsem i klientku, která chodila na čínskou medicínu a oni opravdu jako diagnostikovali chlad v pánvi. Takže ona, když aby donosila to dítě, řekli, musíte mít furt prdel vlastně v teple. Takže i když bylo léto, tak ona furt seděla vlastně na vyhřívací dečce. A znamená, ona opravdu dokázala, jako ale kdyby v tom určitým boji, donosit to dítě. A na to jsem přišel formou toho, že vlastně jsem řešil to 5leté dítě jako na terapii, protože mělo problémy vlastně v životě. To dítě bylo stresově tak vypjatý, že vlastně, jakoby řeknu, se potilo jak nějaký vrcholový sportovec. A nedokázalo se to dítě úplně uvolnit. A skrz to já jsem vlastně rozklíčoval celou symboliku vlastně té návaznosti matky a syna. Protože ona, jak vlastně jako kdyby den co den bojovala za jeho život, jakoby s tou láskou, tak tomu dítěti přesně podporovala to, že v životě za každým rohem číhá nebezpečí. Proto to dítě furt bylo ve stresu a furt bylo vlastně připravený bojovat. Ale zase, tam je důležitý si vyzdvihnout, jo, ta matka automaticky naskočilo, že si třeba má dávat vinu za to, že ona to způsobila tomu dítěti, ale to tak není. Ale tím nastavením svým si vlastně přitáhla tu duši, která potřebovala naplnit tento potenciál toho, aby to tak prožívala. Jo, my se jak magnety k sobě přitahujeme. Určitě. Není to na bázi, zase nesouzním třeba s tím, jak se říká, že duše si vybrala tyto rodiče. Ne, duše si to nevybírá. My jsme vlastně jak magnetem přitažený skrz ten program. Protože vždycky říkám, kdyby duše pak byla propojená s tím vědomím a s tímhle, tak by to muselo, kdyby to tvrzení bylo pravdivé, tak bych musel říct, kdyby se mi někdo zeptal, seš ve svý biologický rodině šťastný, tak bych měl musel říct ano, ale to nejsem. Kdyby jsi to vybral podle svý vůle. Přesně tak.
Jo, takže tam je právě krásně pak vidět ta symbolika, jak to vlastně funguje. My se musíme jako kdyby právě vymanit z takového toho kolektivního vědomí, jak lidstva, tak ale i vlastně i po té duchovní stránce, protože tady jde vlastně plno různých jakoby dogmat, který my jsme vlastně tím pohlcený. A pak jsem zažil, teďka jsem nedávno měl zajímavý komentář pod svým jakoby videem na YouTube, kde mi člověk, nějaký muž, napsal, že já jsem egoista a že si hraju na Boha. Jo, protože traduju, protože říkám něco, co není známý. Jo, jako když bych řekl, že 99% lidí to dělá tak a já najednou se zvednu a řeknu, že to je špatně, že to má být jako jinak. Jo. Což... A nebo to jeho vlastní projekce třeba? Určitě, jo. A tam se mu krásně hned mi napadlo, já miluju, jak mě to hned skáče, jak obrazem, sluchem a tohle, jo. Tak jsem mu tam odepsal, že dobře, ale taky dřív byl člověk, který řekl, že planeta je kulatá. A všichni by ho za to upálili. Jo, protože řekli, to je blázen, to je prostě jako nekřesťan nebo cokoliv, jakože musíme ho upálit, protože on říká, že Země je kulatá, přitom je to placka, ano. Že jo. A dneska, kdyby to po x stovkách tisíce let někdo řekl, no tak se mu vysmějou, že jo. Dneska je to opačně, jo, to znamená, já chápu, že ty lidi takhle jakoby na to reagujou, ale já jako řeknu... To negativní už... v nich na to reaguje, protože nechce se pustit toho člověka. Přesně tak, protože ta negativní energie jim to dává jako pravdu, protože je v tom drží. A já jsem si všimnul, nechci určitě jako kritizovat jako práci ostatních, protože u všech vnímám to dobro, že všichni chtějí, aby jsme se měli hezky, aby jsme se měli dobře to pomáhat, což je dobře. Ale přesně v nějakých jakoby lidech vnímám, že aniž by si to třeba uvědomili, tak přesně tam je ta manipulace té negativní energie, která je podporuje k tomu, že oni vlastně pak hlásají nebo jakoby říkají, což zase s nikým přesně rozumím jako v pravdě, že musíš počkat. Všechno přijde, ale musíš počkat. Jo? Takže já hodně cítím, jakoby ze strany, když mám čas a třeba poslouchám jakoby někoho, tak tam hodně cítím přesně ten vliv toho, aby jsme se zastavili, že ono to přijde. Ale ona je to svým způsobem pravda. Jo? Ale když bych řekl, to si můžu dovolit já, jakoby ve své fázi už nastavení a té frekvence toho života, že i když sedím, ležím nebo jsem na rybách, užívám si rodinu nebo cokoliv, tak furt ale jedu. Energeticky furt to pluje. To znamená, i když nedávám ten impuls, ty věci se dějí. Ano. Jo, ale pak se toho chytne člověk, který má v sobě potenciál a přesně jako cítí jakoby v sobě ten oheň. On ten oheň má vlastně i fyzicky v sobě. A teď on si řekne, aha, tak já se furt snažím něco dělat a nejde to. Aha, tak já zkusím tu rovinu, co se říká, pusto a nech to jakoby dělat. Za prvý ohněm, tím vnitřním, i po té stránce, když bych řekl, jako ta energie či ho vnitřně pálí, takže vlastně likviduje se i fyzicky. A vlastně nutí se a dává se vlastně do vědomé kontroly, aby se brzdil a vlastně zabíjí svůj vnitřní potenciál. Protože když to s lidma analyzuju, tak jsou lidi, kteří opravdu tam mají, já tomu vždycky rád tomu přidávám takový běžný jako názvy, ať z pohádek nebo z filmu, aby si to člověk mohl představit, tak opravdu jsou lidi, třeba teď naposledy jsem měl ženu, kterou jsem nazval, vy jste vyloženě přirozeně, ale v té pozitivní stránce, přirozeně v pozici princezny. To znamená, vy vlastně nemáte, jako ono to působí, jako kdyby vy nemáte vůbec pracovat, vy nemáte dělat nic jinak, jako řeknu, vy máte lidi, kteří vlastně s tou láskou a radostí dělají pro vás a ono to vlastně vypadá, že vy nemusíte hnout ani prstem a vlastně všechno funguje a všechno máte. A ona řekla, ale to já jsem takhle vždycky cítila, ale jak jsem byla učená od rodičů a zase, jak jí podpořili ta negativní energie ty její rodiče, aby jí přesně v tomhle tom nedovolili se rozzářit, tak rodiče, nikdo ti nic zadarmo nedá, podívej, budeš vypadat líně, nikdo ti nebude chtít, jo, nebudeš tohle, takže přesně ona se tlačila do toho, že musí každému dokazovat, že všechno bude zařizovat a takhle a vlastně narušovala svou přirozenost. Jo? Každý máme tu pozici jako jinou, jedinečnou, ale tam je nádherný to, že v okamžiku, kdy my se rozzáříme v naprostý, ale vyloženě říkám té čisté přirozenosti, tak najednou jsme za prvý inspirací i pro to okolí, ale za druhý tam i to okolí, i tu jednotu samotnou toho vesmíru neskutečně podporu. A to je to nové vědomí. Jo, poslouchám plno videí, kde vlastně se prezentuje, přichází nové vědomí. Jo, a normálně v jeden den už mě to tak jako
i takovou jako vnitřní nasraností tak dostalo, že říkám, jak do háje furt přichází, teď už tady je. A přesně mi přišlo, ale musíme se vymanit z té duality. Protože ta dualita není možná. Protože ono se pak řekne, jako dualita je v pořádku, ale když pak sami, už jenom logicky, ta dualita nám podporuje nerozhodnost. Jo, a vlastně pocit nejistoty, nedůvěry, tím, že se furt hledáme. Jo, to je jak doma, jako když bych řekl, nemůžu mít třeba přece taky místnost, danou v dualitě toho, že budu mít půlku místnosti jak smetiště a druhý provencálský styl. Automaticky to působí chaos. Ale když je ta stavba jako kdyby harmonicky daná do nějakého, i kdyby různýma stylama, ale zase člověk, který jako řeknu, jako architekt nebo nějaký ten bytový designér, přesně tím, že to má jako silnou svoji stránku, tak on dokáže několik stylů dát vlastně do toho, že to vypadá krásně harmonicky, že se to netříská. Ano. A to je ono. Jo, tam právě mě baví vyzdvihovat a zase tomu člověku to nedovolí vlastně se rozvinout v té své přirozenosti, pokud je v té dualitě. Jo, on řekne, já to dělám, ten bytový design a tohle. Jo, a jako řekne, tak já asi v té dualitě nejsem. Ale když to rozebíráme, tak já vlastně zjistím, že ten člověk nedokáže od toho vypnout. Jo, to znamená, on dostane zakázku a on i v noci furt přemýšlí nad tím, jestli opravdu ta váza má být tady, nebo ji nemá posunout jinam. Jo, nedává ho to jako klidným a hlavně on tu práci jako rozděluje na práci a nedokáže ji vlastně prožívat v radosti. A tam je fascinující, že to často doprovází i to, že si v průběhu vlastně nedokáže sám ani dát lásku, protože tou negativní energií to má nastavený tak, že vlastně on lásku získá až po vyhodnocení ze strany ostatních. To znamená, on se staví barák a ten člověk vlastně už nějaký bytový designér připravuje, až oni to dostaví, jak to bude, má nákresy, ale vlastně třeba řeknu, může se to protáhnout na půlroční práci a ten člověk půl roku čekal na to, jestli si může dovolit lásku skrz to, že on to zrealizuje. Ten majitel přijde, řekne super, jsem nadšený, jsem šťastný a v ten okamžik on odpadne. Uvolněný, že si dovolí vlastně přijmout lásku a radost za svoji práci. Jo, jinak furt jel, jak cvok, furt jel na to. A tohleto, když pomůžu tomu člověku se vymanit z té duality, otevřít v tom, tak vlastně ten člověk najednou cítí i to, i pozná to vlastně skrze tu radost, jo, že vlastně tu vázu dá sem a najednou cítí, že najednou, jako kdyby se ta radost stlumila. A on, vlastně, on si s ní takhle jako hraje a posouvá jí a vlastně v okamžiku, kdy se to rozáří nejvíc, jako cítí vnitřně na maximum a řekne, ta váza musí stát tady. Jo, a nechápe proč, protože z nějakého, jako, když bych řekl třeba geometrického něčeho, by řekl, musí to být tady. Ale pak přijde a sám třeba ten majitel mu může říct, no vidíte, kdybyste tu vázu dal kamkoliv jinam, tak já bych si ji přesunul sem, protože třeba plácne, moje babička vždycky vázu dávala tady do té části a já si vzpomenu a dělá mi to radost z dětství. To znamená, aniž by ten člověk měl vlastně schopnosti, já nevím, vidět jeho prožitky z dětství, tak přesně ta intuice, to jádro, z čeho vychází všechno, tomu vlastně bytovému designérovi dá nějakou informaci a on tím, že už dokáže prožívat tu hodnotu i v průběhu té práce a vlastně, a tam hlavně pramení i z toho, že vlastně i ten projekt má daleko rychlejš hotovej, protože on nepochybuje, ale on jde vyloženě po té vnitřní jistotě. Prosím tě, důležitá otázka. Je spousta lidí, kteří tu intuici prostě nemají nebo jako neumí používat. Co bys jim poradil? To jsou lidi hodně takový ty hlavoví, rozumoví. A teď si říkají, no jo, jemu se to říká, on tu intuici má přirozeně. Já ji nemám, já nic necítím. A když to nevymyslím, tak to není. To je pravda a tam je právě důležitý vymanit se jako kdyby z té zátěže. Já nechci určitě jakoby říct, že vlastně moje technika, jakože se tím přímo zaobírám, protože už před lety, a to jsem ani nechápal, jaký to bude mít, jako řeknu, doraz jakoby teďka po těch letech. No. Jo, protože celý ten vývoj, i tenhle ten rok jsem si to právě během těch Vánoc zvědomil, že vlastně celý všechny ten proces, co mi to ukazovalo, z čeho je potřeba se vymaňovat a do čeho dostávat, tak vlastně tím hlavním cílem je přesně vymanění se z té duality. Bez tohohle se nikam nikdy neposune. A není to přesně ono, že ten rozum je naladěn na tu dualitu. Je to ta levá hemisféra, která je naladěna na systém a ta pravá právě na to svět, na to, jenže zase ti řeknu, jednotu. Jenže i ta negativní energie, když jde přes vědomou mysl, tak může zasáhnout i přes tu vědomou mysl vlastně do intuice. Fakt?
i negativní energie ti může ovlivňovat i tu intuici. To je pravda, ale je to... Když to propojím, protože třeba když ti řeknu příklad, že ta intuice, když je chycená, to je, já to nazývám i taková jako moudrost v nadhledu, jo, to beru jakoby tu intuici, tak může být chycená a může tam být vlastně provázaná i se životní výzvou jako takové celistvosti, jako dokonalosti sám sebe. A tam se to pak v životě, v běžném životě projeví tak, že ten člověk jako si řekne, tak a teď musím, třeba řeknu, v práci je spokojený, ale najednou mu přijde informace, tady z toho já končím, já už dál jako nemůžu a musím jít touhletou formou. Jo? A teď mu někdo řekne, ale prosím tě, teď tě za půl roku čekalo na povýšení a jakoby řeknou, měl by si víc plat, větší plat, tu pozici, kterou si vždycky přál, a ten člověk řekne, ne, já cítím skrze intuici, že teď musím jít jinam. Já tě rozumím. Jo, a člověk by řekl, ano, v pořádku, jo, jdi za tím, protože je to přesně intuice, ale omyl. Protože ten člověk si přesně může nabít hubu, protože jak má ovlivněnou tu intuici, takže tam je dokonalost toho, že ten člověk, jak má ovlivněnou tu intuici a vlastně to naplnění té dokonalosti, to znamená tu dokonalost by přesně naplnil tím, kdyby počkal a dostal to vyšší místo, jo, tak by byl vlastně dokonalejší, proto tam třeba řeknu těch 15 let hnil na tom místě, kvůli tomu místu, ale předtím, než se to vlastně stane, tak ta negativní energie mu podsune jako milým hláskem, jo, pojď tudy, musíš tudy. Mm-hmm. A ten člověk jde, začne rozjede úplně něco jiného. Ale vlastně po x letech, po 35 letech si zjistí, že vlastně takhle xkrát prošel něčím, ale vlastně nikdy nic nedotáhl. Mm-hmm. Vždycky zůstal v té pozici, že furt to není dokonalý. Protože vždycky z toho předtím, když už to začalo najíždět a ten život mu to chtěl nacpat do toho, tak vždycky mu to tam vniknul ten hlásek, který ho strhnul. A to je špatně. To je špatně. Ono je určitě těžký, jako kdyby poznat jako pro běžného, i třeba řeknu jako pro posluchače, já si uvědomu to, že to je těžký poznat, jestli jsem manipulovaný nebo nejsem. Protože když to máme v těch inkarnačních záznamech, my ten vnitřní hlas, ale jako když bych řekl, v té podstatě negativní, my ho slyšíme denně. Když to vemu do extrému, proto vlastně třeba, já nevím, v islámu, nebo takhle, jako když bych řekl, jako co vidíme za zvěrstva i v těch videích, že dítě dokáže zabít jiného člověka a směje se u toho. Jo, protože vlastně v tom vyrůstá. Má to v sobě tak silně naprogramovaný, že v podstatě jemu to přijde normální. Ano. Jo, a my, jak samozřejmě v těch programech vyrůstáme, proto s náma to vnitřně rezonuje jako pravda. Jo, ono je opravdu tohleto jakoby těžký, ale tam je fascinující, že když člověku pomůžu se z toho vymanit, tak on v ten okamžik najednou cítí, jak když skořápka, jak něco praskne a najednou cítí lehkost, najednou cítí, plno lidí popisuje i najednou jsou schopní poznat a řeknou, tak teď teprve jsem si jistá, že to je ta energie lásky. Takže sami vidí, že vlastně to, co předtím měli jako za lásku od života, tak byla by jenom vytvořená iluze. Jo. Ale říkám, ale nemůže ten člověk tomu dojít nebo procítit to, dokud se z toho nevymaní. Jo. Sám říkám, tohleto mám tak a stojím si jako za tím, protože sám jsem prošel x věcma. Sám vím, jak to jakoby funguje. Jo. Kdy jsem prostě, ale musí to a pak krásně to projde do té jedinečnosti toho. Jo. Plno lidí i ze vztahu. Já měl třeba v životních výzvách nejvíc zatížený jakoby vztahy a peníze. Jo? Takže vždycky jsem nejvíc nasypal do partnerek. Jo? Říkám, to je jako vždycky ze strany, říkám vražedná kombinace ženy a peníze. Jo? Ale jako dneska toho nelituju, nebo nedávám to těm ženám za vinu, což jsem taky dával, protože jsem si uvědomil, já jim to dovolil. Jo, ano, to je moje věc. Já, jo, oni v tom nenesou jsi jako vinu. Tu hru s nima. Přesně tak, oni hráli jenom druhou jako vedlejší roli v mém příběhu života. Ano. Jo, takže já jim to nemůžu mít ani za zlý. Oni vlastně využili to, co já vlastně potřeboval. Samozřejmě vědomě jsem nechtěl, ale vnitřně jsem vlastně jakoby řeknu to potřeboval dát, protože mě k tomu impulzovala vlastně ta negativní energie. A plno lidí mi pak třeba, když jsem někam chodil, tak přesně nacítili a cítili to. A zase říkám, cítili to dobře, ale jako v tom konceptu té práce to bylo vlastně jakoby špatně, že mi říkali, hele, ty nejseš vhodnej pro partnerství.
Jo, což jsem si říkal, hele, najednou jsem si říkal, ty, je to asi pravda, protože já opravdu v těch vztazích pak narážím jakoby na to, že jako kdyby mi ty partnerky kradly mě samotného, já jsem nedokázal sobě dávat tu lásku, obětoval jsem se pro ně, jo, a takovýhle. Ve finále, když jsem se ještě rozešel s nima, tak ještě jsem byl bitej o to víc, že já jsem se na ně vykašlal a takovýhle, jo. A vždycky se ta pravda tak překryla, jako tím, že já jsem cítil úplně bezmocnost, úplně fakt tu prohru jakoby toho života, spadl jsem na držku a vlastně pak jsem se zase postupně zvedal. V okamžiku, kdy jsem byl sám, tak jsem raketově stoupal, jak jsem se s někým dal dohromady, tak zase prásk a zase jsem padal dolů. Jo? A takhle furt do kolečka. Než jsem si vlastně i sám sobě pak uvědomil a vlastně pročistil to, aby to tak nebylo, abych to na sebe nepřitahoval, tak jsem si vlastně uvědomil, i co lidem pomáhám vytvářet takový manuál života, kde vlastně jsem schopný každému vydiagnostikovat, jakou má právě dominantní stránku v tom daném tématu, tak já mám třeba i ve vztazích jako práci. To znamená, proto já vlastně jakoby potřebuji ideálně partnerku, nebo musím v tom vztahu, mám opravdu, nebo v tom životě na prvním místě práci. Ale zase v okamžiku, kdy tu práci naplním, tak rád se vracím do toho vztahu. A je to vždycky ze srandy, říkám, že pak, abych to k něčemu přirovnal, tak jsem přirovnával často i v nějakých videích, že mám třeba manželku vlastně v pozici milenky. Jo, to znamená, kdy já mám chutit za milenkou, tak já vlastně za ní jdu. A tam je fascinující, jak to vlastně probíhá. Já odjedu z domu a už třeba po půl hodině si telefonujeme. Já jedu do Brna a my 3 hodiny si telefonujeme. Jo, že by někdo řekl, ale seš cvok, jako proč si to neřeknete doma? Jo, proč si s ní telefonuješ? Protože přesně jako když si vemu, jak je to dokonalý, jo, že chlap s milenkou taky hlavně telefonuje. Nejvíc informací si řeknou přes telefon, protože když jsou spolu, tak jim stačí být jenom spolu. To znamená, já když jsem s manželkou, tak mně stačí jenom vedle ní sedět, jenom se na ní dívat. Jo, jenom jí pozorovat, jak je krásná. A to je zase, já ve vztahu potřebuju vlastně hltat a být unešený její krásou. A miluju to. Jo, jí jenom jakoby pozorovat. Jo? A někdo řekne, no to je třeba, jakoby řeknu, to je přesně to ego té hmoty. Ale to tak není. Protože já tím, že tu hmotu mám v té dominantní stránce, tak já potřebuju jakoby hltat tu krásu a ona zase ve svém nastavení vlastně má, že potřebuje být jako osilňovaná tím, jak já na ní koukám. A to je přesně ta krása, že my si navzájem dáváme, co vlastně potřebuje jeden tomu druhému. Jo, proto to vlastně takhle funguje. Jo, proto vlastně já pak, když jsem s ní, tak já si to dokážu ten okamžik užít, ale ona mi v podstatě nesmí zasahovat do práce. Protože jsem si zvědomil, že v okamžiku všechny vztahy, kdy mě to najednou vyplo, jakoby z toho, že už najednou se jako kdyby ten, jako když bych to nazval láska, ale samozřejmě ta láska má tisíce podob, jo, takže ta láska, jako kterou jsem k ním cítil, tak najednou, jak šmik, najednou se přecvakla. A když jsem pak šel zpětně, když jsem si tohleto vytestoval a uvědomil, tak jsem si prošel všechny vztahy a normálně vždycky jsem si zvědomil a přišel na okamžik, kde se to přesně vyplo a bylo to tím, kdy ta partnerka mi začala mluvit do práce. To znamená, ta partnerka mi třeba řekla, hele, já nechci, abys jezdil třeba do té Bratislavy, ať si dojedou oni. Nebo jezdíš už do Brna, tak ať si dojedou do Brna. To znamená, jako kdyby ta milenka mi začala mluvit vlastně do rodiny. Jo, a najednou tím, jak já to tam vlastně mám v té rezonanci na prvním místě tu práci, takže ona, ta partnerka, když mi vlastně dala na výběr buď já, nebo ta práce, tak skončila. Já jsem ji vypnul a už mě nezajímala. Jo? A tohle je nás neskutečně jakoby posune. A my si to hlavně nesmíme vyčítat, protože já dřív vždycky, jak někdo řekl, no ty tam máš jakoby to já, jo? Že jako kdyby dělat hlavně jakoby pro sebe, tak jako to je špatně. Tak já jsem si to vždycky vyčítal, říkal jsem si, jak jsem špatnej, jo, že takhle by to být nemělo, měl bych se obětovat pro tu rodinu, ale já byl vlastně v disharmonii. A když už jsem byl ve vztahu a obětoval jsem se, tak nikdy jsem to třeba řeknu, nevydržel díl než 3 roky. Já vlastně šel do úplného krachu, kde ale jsem samozřejmě pak automaticky sebou tahal i tu partnerku, že jo. A ona by mě potenciálně mohla pak opustit, protože bych byl jako troska a já bych jí to nemohl ani vyčítat, protože by měla právo mě opustit. Protože já bych jí stahoval vlastně dolů. Ale v okamžiku, kdy vlastně jeden druhýho chápeme a víme, co potřebujeme, v ten okamžik se rozzáříme a vlastně dokáže ten život být úplně jinak. Protože i třeba moje manželka ví, že já ty věci stěžejně dělám pro sebe. Jo, teďka jsem třeba koupil barák, aniž bych se jí zeptal. Já jsem jí vlastně večer oznámil, že říkám, hele, koupil jsem barák,
jo, zrekonstruovat a vlastně na konci leta se stěhujeme. A jestli chceš, můžeš tady bydlet se mnou. A že jí vemu rád jako sebou, že jo. A někdo a automaticky řekla, no a neměl bys tyhle věci řešit se mnou. Ano. A mohla by se cítit jako uraženě, ale tím, že pak jako si to sedlo a ona, když jsem jí to i vysvětlil, co tam vlastně jakoby řeknu, proč jsem to udělal, tak vlastně já jsem to samozřejmě udělal pocitově pro sebe, protože jsem potřeboval i na té prohlídce být, aby to dejchlo jenom ten barák čistě na mě, protože ona nedokáže vidět to, jak by ten barák už byl hotový, jak já ho vidím, jak ho jakoby předělám. Jo, takže aby mi nenarušila jakoby tu vibraci, tak já na tu prohlídku jel sám. Ale jak jsem jí ukázal fotky, jak toho baráku, ale i to, jak to bude vypadat, tak řekla dokonalý. A najednou z toho cítí, že já to dělám vlastně z lásky pro rodinu, že to řetězově, ta láska tam je, ale já to potřebuji jako první udělat pro sebe. Jo, a řetězově automaticky to dělám pro rodinu, ale potřebuju to jako první udělat pro sebe, jako realizaci svého přání. A ono vždycky ta rodina v té návaznosti jakoby tam je a vždycky si z toho vytáhne to svý. Ale my si musíme vymanit z toho, jako kdyby být ve větší ohleduplnosti vůči ostatním, než vůči sobě. Jo, a smýšlet i, třeba často se setkávám i s tím, co podporuje právě i ta negativní energie. Ona podporuje, aby jsme se vlastně rozdávali pro ostatní a tím se dostaneme do určitého stavu osvícení. Proto lidi úplně, jakoby řeknu, bezmyšlenkovitě, nelogicky se rozdávají. Jo, měl jsem i klientku, která sotva z důchodu ještě invalidního si zaplatila vlastně jako nájem tyhle ty věci. A ještě si řekla, že večer bude žrát jenom rejži, aby mohla 2000 nebo 1500 dát na nějakou dobročinnost. Já říkám, já chápu, že to je jako myšleno v pořádku, ale říkám, ale je tam zneužití vlastně jakoby té negativní energie. Protože ta pozitivní energie by chtěla, aby vy sama jste si vlastně dovolila vlastně jakoby prožívat radost a ono to může pak přinést cokoliv, ať vyšší příjem nebo takovýhle, jo? Že třeba pak paní sama mi po půl roce napsala, že vlastně to teda stopla, že jí to nejdřív mrzelo, že první 3 dny s tím bojovala, že jako to, ale řekla si, dobře, zkusím to a já jsem jí i třeba radil, aby si zkusila vytvořit nový návyk, tak aby si právě myšlenkou třeba řekla, vyzkouším si to teď jinak. Jo, to znamená, otevírá se jakoby portál do něčeho neznámého a že zkusí, jakoby řeknu, tento měsíc si dělat jakoby pro sebe. A najednou zjistila, že vlastně začala jakoby vyšívat nějaký čepičky nebo nějaký oblečky jakoby pro psy a najednou vlastně zjistila, že jí to dělá radost, najednou i to, co měla brnění, jako kdyby takovou artrozu, tím, jak rozhejbala tu motoriku těch prstů, tak vlastně jí to pomáhá i fyzicky, že necítí, jako samozřejmě i líp si koriguje to, že se zase nepřetíží a šije oblečky pro psy a ty oblečky posílá do útulku, jako kde, aby ty psy v zimě mohly mít oblečky, jo. A je to úplně úžasný, jo. Martine, prosím tě, já tam dám jednu malou suvku. Já si myslím, že nesmírně důležitý je, že aby dva lidi stejně naladění mohli žít spolu, musí mít vlastně jako dosáhnout stejného výsledku. To znamená, že vedle tebe může být šťastná jenom žena, která je taky mimo ty negativní energie. Jo. Protože kdyby byla v negativní, tak jí to úplně rozseká. Ona by tě brala jako totálního sobce. A já bych si... s ní hlavně nebyl, jo, tam je to z obou stran, že by to vlastně... Jasně, ale počkej, který si žije tvůj život, já jenom ukazuju ty dva světy, jak tě vnímá ten druhý svět. A přesně, a ty by si s ní nemohl žít, protože by si viděl, jak se neustále konfrontuje sama se sebou a to by ti bralo energii, že? Čili je nesmírně důležitý, aby vlastně vy jste byli oba dva vystoupení a oba dva žili v té pozitivní energii, protože ten druhý svět to vnímá jako špatně. Určitě. Protože to jde proti němu. Rozumíš? A ty jsi vlastně takový trošičku nepřítel toho druhého světa, skrz oči toho druhého, rozumíš mi? Určitě. A tam je fascinující to, že když řeším terapii třeba, řeknu jako s ženou, těch, jako když bych řekl, i když mužů přibývá, musím říct, a vyzdvihnout, jakoby, že je krásný pozorovat, jak opravdu i muži jakoby se chtějí posouvat, měnit to a využívat jakoby ten potenciál a být i sami k sobě jako otevřenější i pak vůči tomu vztahu. Je nádherný, když mi přijde muž a řekne, že chce vlastně skrze sebe, jako chce to samozřejmě udělat prvotně jako pro sebe, ale i k tomu, aby byl lepší jako ve vztahu. Protože je třeba vznětlivý, což je naprosto úžasný, že ten člověk si to vlastně uvědomuje a chce s tím něco dělat, aby vlastně přesně netáhl dolů jakoby toho partnera, že mu na něm záleží. A ještě dokonalejší je s tím, že ten muž řekne, i když ta moje proměna by mě potenciálně změnila na té úrovni, že ode mě bude chtít odejít ten druhej.
To jako říkám, to je fascinující jako rovina lásky, jakoby, že jdu do toho jakoby pro sebe, ať i pro toho druhýho, ať to nese jakoby následky jako jakýkoliv. A tam je fascinující, když s tím člověkem procházím tyhle ty všechny jakoby oblasti toho života a dojdeme přesně k tomu vztahu a ten člověk je třeba ve vztahu. Tak já jsem schopný vlastně tomu člověku vydiagnostikovat, jestli ten vztah má energeticky pro něj smysl nebo ne. A řeknu třeba té ženě, že je třeba řeknu na středu, že něco to veme, něco sebere, takový jako když bych řekl průměrný vztah. Když v tom zůstane, tak obrazně třeba řeknu za 3 roky, tam bude v tom a v tom, jo, a ona řekne sama, že toho se přesně vědomě bála, že to tam už trošku jako směřuje, jo, proto jí třeba ale řeknu jí, ale pozor, to neznamená, že vy byste, že vám doporučuji okamžitě od toho partnera odejít. Protože já tam dokážu nacítit jakoby pak toho partnera s tím, že řeknu, ten partner, kdyby si zpracoval, a teď vyjmenuji třeba 3 oblasti, v kterých má problémy. Třeba řeknu vztah se svojí matkou, protože matka ho nedokázala pustit, dá za pravdu vždycky matce. Jo, tu hodnotu sebe, že si furt musí něco dokazovat a pak právě i nehodnotu sebe, že se o víkendech opije, že tam má i vibraci toho alkoholu, tak v ten okamžik, kdy si zpracuje třeba tyhle ty 3 témata, tak opravdu jeho duše má potenciál, že je pro vás ideální partner. A ona sama řekne, že když nad tím přemýšlí, je to pravda. Že když jedou k jeho matce, tak pak říká, pak bych se s ním rozešla hned. Když se vožere, to samý. Jo, a přesně vyjmenuje ty 3 oblasti, kde přesně říká, on jako když přecvakne a najednou bych ho opustila hned. Jo, ale tam je zase další rovina. Ona nemůže vědomě nutit toho partnera se změnit a dát mu to formou podmínkou, dokud ty si to nespracuješ s matkou, to i ten alkohol, tak když to nespracuješ, já tě opustím. Tohle by ona neměla udělat. Ona by taky teoreticky neměla energeticky na něj čekat, jestli on si to zpracuje. Jo, to znamená, on řekne, dobře, já si to zpracovat chci. Takže ono v tom jsou tak jemný niance, že vlastně ten člověk, jako by se dalo říct, že neví, co má udělat. Ale ta žena sama třeba tím, jak už je jako kdyby očištěná a je v té jenom jedné energii, tak ona sama za sebe cítí, že třeba je schopná i vůbec tomu partnerovi říct, hele, já potřebuju pauzu. Mě tohle to ničí, takže já se třeba teď na měsíc stěhu ke svým rodičům nebo ke kamarádce nebo celkově sama. Dám ti prostor, aby si přemýšlel sám nad sebou. Máš tam a ona mu zvědomí ty problémy. Jo, náš vztah likviduje tvoje matka, alkohol, tvoje nehodnota. Stojíš mi za to, že já ti dám příležitost jako a přesně prostor, aby si to zpracoval sám. Pokud chceš to zpracovat, ale nejde ti to vnitřně, tak se mi zeptej a já ti jsem schopna pomoci. Jo, to znamená, když... A nebo půjdeme k odborníkovi. Přesně tak. Jo, a třeba ho přitáhne ke mně, kde opravdu je z toho partnera cítit, že chce s tím pomoct, ale měl tak svázaný ruce, že to sám nedokázal. Pak jsou případy, kde oni by jako chtěli, ale ta negativní energie jim tak zatěžuje tu rovinu pravdy, že oni jsou vlastně pohlcený svojí vnitřní pravdou. To znamená, on slyší jakýkoliv názor, to jsou blbosti, to jsou kraviny, takže tam se i v té rovině jakoby nabízím možnost, že já můžu tu terapii udělat i tomu muži, i když on o tom vědomě neví, ale není to manipulace. Plno lidí by mě za to chytlo, že pracuješ na někom, jako že to nesmíš. A to je přesně, by se dalo říct třeba, že si hraješ na Boha, jo. Ale jakoby řeknu, ale nehraju, my tam máme čistý ten záměr toho, tomu člověku pomoct, osvobodit ho. Jo, protože ten člověk, jo, protože někdo by zase řekl, on si tím má projít, ale nemá. Ta pozitivní energie to nechce, protože tam bych ho pak chytil za slovo, jo, a chytal bych ho za ten detail a řekl bych, dobře, tak ty prezentuješ, že všichni jsme propojení v jednotě. A ten člověk řekne, ano. Já řeknu, tak jak je možný, že teda mně, jakoby řeknou, přijdou informace, které je potřeba opravdu hlásat a z čeho se vymanit, protože tady jsou techniky, já nevím, řeknu tisíce let, díky kterým jsme se z toho nevymanili, tak a říkám tak, že já jsem součástí jednoty nebo nejsem. A ten člověk normálně mi je schopný říct, ne, nejseš. A já říkám, aha, takže kde je ta hláška jakoby toho, že všichni jsme si rovni a všichni jsme vlastně jako v jednotě. A najednou Folda je mimo. Protože má jiný názor, který nesouzní, ale nesouzní, protože vlastně není v té dualitě. Dobře, ale ty se konfrontuješ právě s tou druhou stranou, že jo? S tím negativním. Takže ten člověk, který nějakým způsobem se s tebou konfrontuje, tak je za tu druhou stranu. No,
A oni třeba řeknou... Tak může ti vystupat, pak se svou budeme normálně bavit. Přesně tak. Jo, pak to vnímá jinak. Ale tam no. je fascinující, že když já přesně té ženě, jako kdyby pomůžu, protože i třeba jsem řekl, jo, nějaká třeba vtipně žena mi řekla, a nešlo by tam takhle, jak stahujete ty aplikace, jak cítím na sobě, jak se to proměňuje, jak je to rychlejší proces. Nešlo by u manžela, aby myl taky občas v okna. Jo, tak jsem se smál, ale říkám, ale to je přesně jako ono, protože říkám, tohleto už by byla manipulace. Kdyby on tam v jádru měl zatíženou radost z mytí oken, tak já mu to rád otevřu, aby on se vlastně našel v tom, že ho baví mít v okna. Ale pokud to tam nemá, tak já mu to nedám. A jo, to znamená, já třeba i těm ženám říkám, já toho partnera očišťovat budu, ale může se stát, a tam, to procento tam rozhodně je, vlastně dá se říct 50-50, že já ho očistím a on s tím uvědoměním a tím vyzdvihnutím svého pravého já zjistí, že s váma bejt nechce. A říkám, tohle to musíte přijmout. Jo? A je krásný, že ty ženy řekly, že si ho váží, jako skrz ať proběhlo cokoliv, že si ho váží a že do toho jdou s tím rizikem. A to je taky krásný. Jo, a říkám, to je z té naší roviny to, čím my můžeme tomu člověku pomoct. Ale není tam přesně ta manipulace. Já do toho člověka nevkládám něco, co by se líbilo té ženě. To mě v podstatě nezajímá, co chce ona. Já prostě k tomu člověku přistupuji, jako kdybych, protože třeba svolení taky, když třeba pracuju s postiženýma dětma, tak to dítě nemluví nebo takhle, já mu pomáhám právě s tím, aby mluvilo, tak samozřejmě nebudu tady čekat jakoby 10 let, až to dítě řekne třeba, jo, chci pomoct. Jo, to prostě je to z té roviny toho, že k tomu přicházím, ale ono takhle, kdybych já to chtěl zneužít, tak mě to ani nepustí. Tak mi to nedovolí být ani v té rovině, v tom, jako když bych to nazval v tom jádru vědomí života, v kterým jsem. A tam je fascinující, že když i třeba nějakého klienta, už troufám si říct, že okolo 8 lidí jsem tam měl jakoby do toho spárovat a doladit. A to je tak naprostá úžasná jako rovina, že toho člověka, když mi to ukáže, že on má potenciál být do toho zdroje napojen, tak já tomu člověku, i kdybych třeba, já nevím, měl tamhle odjezd, nebo já nevím, stal by se mi úraz, měl bych jít na operaci nebo cokoliv a měl u sebe dítě, tak já aniž bych toho člověka znal a stačí mi jenom tenhle ten pocit té důvěry, že má potenciál být propojený s tímhle zdrojem, tak já bych mu klidně svěřil dítě a řekl bych mu, za měsíc mi ho přivez, za měsíc mě pustí z nemocnice a důvěřoval bych tomu člověku, že se o to dítě postará. Jo, nebo třeba řeknu, nebo kdybych tamhle omdlel nebo něco, tak on by mi nevykradl peněženku, nic takového, protože ten člověk má v sobě tak silný jádro té čistoty, proto ta energie mu dovolí vlastně se spárovat, spojit s tímhletím a pak to nese, ten člověk se tak otevře, že to rozzáří toho člověka úplně na neskutečný jako úrovni, jo, kde to šíří vlastně tu svoji vibraci dál. Určitě. Martině, prosím tě, určitě hodně lidí argumentuje tím, že někdo udělal v minulém životě nějakou velkou chybu a z té se musí očistit. Prostě vytvořil dluh a ten musí zaplatit. Mm-hmm. Takže nějakým způsobem nějakou dobu musí se trvávat v té negativní energii, aby se z toho očistil, zaplatil dluhy. Dejme tomu, že no, prostě to nebudeme to rozebírat. To taky přece musíš respektovat. Ne. Tohle je zase omyl negativní energie. Jak to? Protože a když si naděláš dluhy, ty nemáš, ty je nemusíš vracet? Jasně, jako takhle, jako když si je nadělám v tomto životě, tak musím, jako, jo? Nebo ideálně, aby to bylo vyvážený, musím to jakoby vrátit. Jo? Ale v té pozitivní energii je to vlastně, jako kdyby řeknu, že jo, vem si, jak by se to pak protiřečilo, že Bůh nebo jakoby, energie, já nevím, Ježíše nebo čehokoliv, nebo toho Boha, je vždy lásky plná. Jo? To znamená, i vrahovi odpustí. Jo? A jak je možný teda, že my se pak po té duchovní stránce cpeme jakoby do toho, že si musíme odbít nějakou karmu? To je blbost. Ta karma je opravdu, jako i ze své stránky, jak to vyloženě analyzuju, tak karma je jedinečný program. Protože když si představíte třeba, že já pracuju formou, že bys mi dala jako tebe, přijmu jako formu počítače. A teď si rozkliknu nastavení. Teďka si vemu třeba, rozkliknu si obrázky, jo, a z toho vymažu to, co tam je právě podporovaný negativně. Tu složku zavřu a je jenom pozitivní. To znamená, vymazal jsem jako ošklivý fotky, na který ty máš jako negativní myšlenky. Jo? To znamená, ty, když si na ně vzpomeneš, tak tě to vnitřně trápí. Já to vymažu a ty, i když si vlastně vzpomeneš, že nějaká taková fotka tam byla, tak najednou se cítíš lehce a už tě to emocionálně neničí. Jo? A ta karma je opravdu složka, která nejde rozkliknout a z toho jenom něco vybrat.
ale musí se celý záznam karmy smazat. Tohle je hodně jako fascinující jako jedinečnost té karmy. Jo, to znamená, že já mám názor a jsem o tom přesvědčený a kterýhokoliv klienta, který tím projde, tak mi dá za pravdu, že karma je čistý záznam negativní energie. Jo, protože z toho pohledu té pozitivní energie by chtěla, aby my jsme každý ten život začali s čistým štítem. Ona nechce, aby my jsme za sebou táhli něco, co jsem, já nevím, v minulém životě nevědomě udělal tamhle něco. Jo, když bych ti dal příklad, jo, co jsem vyloženě jakoby, zažil, řeknu to trošku jako zkresleně, aby tam vyznělo vyloženě ta symbolika. Muž, který v minulém životě otrávil, jakoby řeknu celou vesnici, otrávil vodu, jo, a třeba řeknu 1000 lidí umřelo na otravu té vody. Tak on se narodí do tohoto života a kamkoliv jde. Do školy smějou se mu, šikanujou ho, polejvají ho. Jo, furt to tam mělo i symboliku jakoby s tou vodou. Jo? A on se cítí samozřejmě provinile. Přesně tak. A vždycky, jak chodil na karty, tak mu tam vycházelo karma, musíš jako karmicky. A on sám, i když teda řeknu, šel tímto učením a řekl, dobře, musím to přijmout, že jsem něco udělal a musím za to pikat. Jo? Ale i když to vědomě přijal, tak to stejně dál trvalo nějakých 8 let, kde i v práci dospělí lidi je to přinutilo k tomu, že mu dělali na schvál. Furt mu něco jakoby dělali. Mm-hmm. Jo, a on řekl, že se mu stalo dokonce, a tak tam bylo vtipný i symbolika jakoby té vody, jo, že on třeba někde mohl zastavit s kolem a i vlastně do čutory s vodou mu někdo nějaký náciletý fracek třeba načůral. Dobře, ale jo, no, tomu rozumím. Že to furt jako se mu to vracelo. Prostě, a nejde tomu, že on to minulým životě vědomě tu vesnici otrávil, vědomě, to jedno, jestli vědomě. Zabil několik lidí. Myslíš si, že akce nemá reakci? Že nemá právo na následek? To tam ne. Protože on to dělá třeba vědomě, schválně, ano, ale aby si udělal dobře svýmu egu. Chápu to, ale pozitivní energie, kdyby byl nastavený jako v pozitivní energii, jo, jenom v té čisté pozitivní energii, tak ona mu vlastně jakoby v tomto životě podpoří to, aby on třeba vystudoval technologii a udělal čističku na vodu. Já ti rozumím. Jo. To je rozdíl. Mm-hmm. To je rozdíl toho žít v dualitě a žít v té čisté energii. Jo, to znamená, on by nechápal proč, ale furt by měl tendenci, jo, třeba řeknu, prezentovat, musíme se starat o vody, musíme se starat o rybníky, musíme čistit potoky, musí to furt, jo. A už jenom, jak to říkám, tak je cítit ta síla. A nebylo by to v tom případě, kdy on by to dělal nevědomě, třeba nechtěně, by otrávil celou vesnici? To je úplně jedno, jestli to děláš vědomě, nevědomě. To by byla odpovídající reakce na to. Ne. Byla by milosrdná, protože on to nechtěl udělat. Ale já ti chci ještě něco říct, jo. Ten člověk třeba, který otrávil úmyslně vesnici, že nenáviděl lidi, byl hodně silně zabředlý v tom temným, tom negativním, čili měl silný ego, byl zlý. Mm-hmm. Teď on se inkarnuje do dalšího života a to zlo je v něm. Ano. Ta chuť ubližovat je v něm. A jde to dál. Myslí si, že dokáže bez té očisty udělat tak obrovský kvantový skok, že ze zlýho člověka, jenom když potká Martina, ze zlýho člověka se stane tak jako světelný člověk. Rozumíš mi? Jako myslíš si, jako on potom, jestli dokáže, nebo jestli projde tím jako po mých sezení, jako myslíš? Ne, že prostě vytvořil prostě nějaký negativní energie v sobě okolo sebe, svým chováním, měl svobodnou volbu. Ano. Pozor na to, měl svobodnou volbu. Inkarnuje se do dalšího života, to zlo je v něm. A on tím, že si odžívá, jaký to je být zlý, protože ostatní jsou na něm zlí, tak se tím očišťuje, aby spokornil. Pak teprav si myslím, může potkat tebe, který řekne, hele, už jsi si to užil dost, očistil se ze svého zla temna v tobě, spokornil si a teď máš právo na to z toho vystoupit. Protože, jo, rozumím tě. Protože on by ti totiž, dejme tomu tebe, nebo vůbec tyhle metody ani nevyhledal, protože to zlo by v něm bylo tak silný, že by ho to vůbec nepřitahalo. On by nebyl schopen tě vyhledat. Říkal nějaký idiot, jasně, co mi tady bude povídat. Rozumíš? Jasně, rozumím. Čili není ten proces pro ty těžký případy důležitý, aby se někam oni sami posunuli, spokornili, aspoň trochu. Jako takhle, vždycky se každý posouváme. A zatoužili po světle, zatoužili právě po té jednotě?
Protože on s tím velkým zlem sobě o tom netouží. Co já znám takové lidi. Jasně, jasně, rozumím. Je to určitě určitá jakoby cesta, jak by to proběhnout mohlo. Jo, protože někdo, kdo to takhle vyloženě má. To má v sobě tolik. Tak, jasně, to rozumím. Schopen ani potom toužit po tom světle. To rozumím. To jsem třeba měl často, třeba když jsem řešil třeba dospělí jako syny, třeba matek, jo, který jako jdou touhle a trápí se tím, jak ten syn, jak se třeba i utápí v alkoholu, jak reaguje, jak na ní je zprostej, jo, nebo jaký i třeba jako zbyl, jo, a takovýhle řekne, ten nikdy jako nepřijde, jo, takže tam pracuju úplně stejnou formou, jako jsem říkal s těma manželama. Já mu pomůžu, jako kdyby tam nasát vnitřně to světlo. Ano, ano, a zatoužil po něm. Přesně tak. Ano. A jako kdyby já mu dávám možnost. Těmhle těm lidem já to udělám, to nastavení, ale tam je přesně i důležitý to, jak on využije ten potenciál, to nastavení. To je svobodná jako volba. Určitě. Třeba i té matce řeknu, podívejte, on má silnou stránku, třeba jako tam cítím jako v té hodnotě a v takové té jako zručnosti. Jo, takže poradím vlastně jakoby tý mamce, jaký situace může využít, jakoby v tom, že má to nastavení určitě udělaný a třeba řekne tomu synovi, třeba využije nějakou chvilku, kdy on není vyloženě v tom éru ano. toho, jako řeknu, ano. démona a řekne, prosím tak. tě, mohl bys mi tady utáhnout ten kohoutek, jo, a teď on to třeba, jako i kdyby návykem na straně jde utáhnout, ano. utáhne to a ona třeba přesně využije té situace, Ježíš, ty seš, děkuju ti, protože mě to tak rozčilovalo, jak to tady kapalo. A on najednou v sobě cítí ano. něco, co předtím necítil. Ano. Protože ta negativní energie moho chtěla tak pohlcovat, aby ano. právě jako, což je jejím cílem taky, jo, nás samozřejmě topit, ano. aby my jsme vlastně strhávali i to okolí. Že jo, protože pak i ta matka milovala toho syna, chtěla samozřejmě, aby byl v životě šťastný, dávala si to řetězově zase za vinu, za tyhle ty věci. A vlastně ta negativní energie samozřejmě tím strhávala, aby i ona nezářila. Že jo? Určitě. Já jsem jenom chtěla říct, že lidi, co mají v sobě třeba hodně velkého démona, tak často se stává, že oni si to prožijou a on je sám vyfackuje, aby pochopili, že chtějí něco jiného. Může, určitě tam světle. Probíhá plno věcí i to. Ty jsi to možná ani v tom životě nezažil, vůbec nevíš, co to je mít sobě opravdu výho démona, víš? Jako, jo, to jsem měl. Jakože těžkou karmu. Ale prosím tě, jak já znám, to bylo luxusní. No, protože mě, to je právě výsledek mé práce. No. Sluníčkář. No. Já naopak jsem tam měl obrovskou jako nenávist k lidem, jako, jo, nebo i k životu, protože jsem trpěl i na různé alergie, protože jsem nesnášel jako svůj život. Proto i největší alergie jsem měl vlastně v červnu, kdy jsem se narodil. Jo, tam to návazně, tam krásně vidím tu symboliku všeho a dával jsem to nejvíc za vinu i matce, protože ona mi dala ten život. Takže já jsem i jako kdyby i vyrůstal vlastně v pocitu, že buď musím zabít sebe, což jsem tam i pokusy o sebevraždu měl, anebo musím zabít jí. Jo, ale že prostě nemůžeme žít spolu a ty vztahy tam byly jako zatížený. Ono, někdo by řekl, že jsou i teďka, ale já jako kdyby řeknu, já už jí to nevyčítám, já už jako kdyby k ní nemám tu ano. nenávist, jako co jsem mýval, přijímám jí a naopak o to víc jsem si uvědomil, čím ona sama prochází a o to víc jí to nemám za vinu, to jak si žije, ale ona si žije, ať si žije sama za sebe, ale já už to nechci sdílet, já chci žít jinak, to znamená, já jsem i přijal to, že ona mi třeba i, když to zní, jako někdo by řekl, jako rejpavě, ale já bych jí vlastně mohl poděkovat jako vděčností za to, jak mi ukázala, že nechci žít. Mm-hmm. Ale i to je inspirace. I za to jí děkuju, jako no, ze srdce. Kdybych to řekl, tak samozřejmě tak mi řekne, no zase si ze mě děláš srandu. Ale já to opravdu myslím jako ze srdce. Protože i já pro svý děti, samozřejmě já jim budu ukazovat nějaký obraz jako života, jak to vnímám, jak chci jakoby žít, ale může se určitě i mý dítě rozhodnout jako v tom, že mi poděkuje, že takhle žít přesně nechce. A je to v pořádku. Protože tam se dostáváme i k důležitému tématu a to je dokonalost. Všechno je dokonalé. I v tom daném okamžiku. Tam by zase někdo mohl chytit, dobře, ale tak proč to měníš? I když to vypadá nedokonale, viď? I když to vypadá nedokonale. My jsme samozřejmě zvyklí tomu říkat nedokonalost, ale ono právě tou nedokonalostí furt šlapeme v tom bahně. Protože v okamžiku, až když tomu dám tu dokonalost, protože ono to v podstatě, a tam miluju ten okamžik, když já vlastně ukončím tu terapii, tu, jakoby řeknu, nějakou určitou část, a ten člověk úplně fascinujícím způsobem kouká a řekne, to je dokonalý. A přitom jsme říkali furt jenom negativní věci, ale v tom je ta síla. Protože on si uvědomí, že vlastně i ta dokonalost je právě formou toho, že to, co měl nastavený negativně a jak to na sebe přitahoval, že to je naprosto dokonalý proces toho, co procházel, proto to tam měl. Ale my tu dokonalost, my dáváme, otevíráme potenciál toho, že tu dokonalost
můžeme proměnit v dokonalosti jiné. Ale furt se jedná o dokonalost. To znamená, to, jak jsem měl dřív jako takovou tendenci, přesně někdo řekl, jako mám problém a já hned všechno pouštěl a hned, je, pojď to řešit, já ti pomůžu a takovýhle, jo, nic ani za to nechci, nebo takovýhle, jo, hlavně pojď to řešit, tak tohle už tam vůbec nemám. Protože přesně já vidím ten problém, ale já ho přijímám v té dokonalosti. To znamená, já dám jediný, co dám, tak impuls, dá se to řešit. A v okamžiku ten člověk buď to využije, nebo nevyužije. A pokud to využije, tak já mu pomůžu tu dokonalost té duality proměnit v dokonalost jedné energie, jo, a, ale furt se jedná o dokonalost. A tam, když jsem si rozfázoval, tam je úžasný, i, což mě baví nejvíc, jakoby úplně ten nejmenší, nejjemnější detail vlastně jakoby té vibrace, tak je i v té dokonalosti. Protože my, třeba jako u dítěte, když se dítě narodí, tak ty můžeš u dítěte použít jako v té dokonalosti, že se zlepšuje. A je to v pořádku. Ale od 21 let, když by ty si používala, že se v něčem zdokonaluješ, tak tě to energeticky tahá dolů. Protože ty vlastně nejseš to zlepšování, to je proces vývoje. A tam je dokonalý, já miluji, jak vždycky s tou hmotou i s tím fyzickým tělem, jak to jde ruku v ruce. Protože od 21 let, tak jak fyzicky vypadáme, tam už pak nabíráme jenom tuk, ale vlastně jako, ale neroste nám ani noha, zastaví se vlastně jako růst těla. Rozumím. To znamená, tam to krásně vidět, jak to jde ruku v ruce vlastně i s tím materiálním životem. Určitě. To znamená, my děti máme podporovat k tomu, aby u dítěte můžu říct, pojď to zkusit ještě jednou a uvidíš, že jsi se zdokonalil. Ale v okamžiku, kdy my to používáme u dospělého člověka, tak ti my sami sobě, když řekneme, že se zdokonaluju v nějakém tématu, tak já vlastně zatěžuju nehodnotou sám sebe tu výchozí pozici, z které jsem vycházel. Takže my v tom základu musíme být neustále dokonalí. To znamená, ty jako žena a matka jsem dokonalá v jakémkoliv okamžiku, stavu i situaci, ať jsem udělala cokoliv. Protože vždycky si to udělala nejlépe, jak si uměla v té dokonalosti. Ale pak jsou určitý jako odnože, jo, to znamená třeba jako kuchařka, ty můžeš použít, že jsi se zlepšilovala. Protože zase tam je jakoby ten podtext jako toho vývoje. Jo. Vždycky je tam jako správný vývoj. Jo. Řeknu po dnešní večeři doma, se zlepšuju přece. Tak, jsem dokonalá, že uvařila jsem jako dokonalá žena, jako ano. Když byste chtěli mít výtky, tak mě kritizujte jako kuchařku, protože tam se zlepšuju. Jo, je to přesně tak. Jo, ale jo, v okamžiku, kdy i té ženě, protože má třeba dominanci jakoby v té ženě nebo v matce nebo takhle, a vyloženě každému i rád jakoby píšu takový, jako to nazývám afirmace šitý na míru, takže já když tomu člověku vypíšu konkrétně afirmace na toho člověka a sám ten člověk, když si to přečte, tak cítí, jak to s ním vlastně najednou rezonuje a jak ho to dostává do jiné roviny. První věc, která mě celou dobu napadá, jak se vyplatí na sobě pracovat. Protože na tobě to tak úžasně vidět, já taky na sobě držu a na tobě to ještě líp vidět. Tak jak se moc vyplatí na sobě pracovat. Pracovat právě, a teď to řeknu, vystoupit ze všeho negativního, vystoupit do toho pozitivního, prostě do sebe, že jo? Žít svůj potenciál. Uh-huh. Jak se to nesmírně vyplatí, protože teď jsi tisíckrát šťastnější, než se nedá vůbec srovnat. A jak se prostě neuvěřitelně vyplatí fakt nad tím životem přemýšlet. Nejenom nad sebou pracovat, ale nad mnoha věcma přemýšlet. Prostě nebrat všecko tak samozřejmě, protože ten svět, který žijeme, je způsobem, jak jsi sám řekl, velmi nebezpečný. Protože chce naši energii, chce nás manipulovat. Jo? Chce prostě z nás žít z naší energie. A jak je moc důležitý se nad mnoha věcmi zamýšlet, přemýšlet, zvědomovat si spoustu věcí, aby jsme nebyli těmi otroky té společnosti, otroky prostě toho systému. Já bych i na závěr rád řekl lidem takové jako přirovnání, který je každému, v podstatě jako každý ho máme na očích. A to je přirovnání právě jakoby toho smyslu toho života. Ano. Protože my se nerodíme proto, aby jsme tady prožívali lekce a výzvy, furt museli obhajovat sebe, zvládat nějaké zkoušky, ale my se rodíme z toho, aby jsme se očistili, schodili přesně tu zátěž z minulosti a dovolili si být šťastný. A protože my každý člověk v základu máme pozici dítěte života. Když si vezmeme, je to vždycky to musí být úplně detailně vidět a je to vidět v běžném životě.
nemůže něco po energetické stránce být a není, a aby to nebylo vidět v té hmotě. To by bylo automaticky špatně, ale je to krásně vidět i v té rodině. Já můžu být třeba z práce nebo z čehokoliv, unavený, rozladěný z čehokoliv, ale když přijdu domů, anebo i ta moje 8měsíční dcera ráno se probudí, zvedne hlavu a usměje se. To je prostě to, to je vlastně zvědoměná, ztělesněná pozice každého z nás, jak bychom se měli rodit. A to znamená, měli bychom být jako v úzovkách, pak jsou nad sebe jako dítě štěstěny, to znamená, to, když se dítě usměje, ten rodič může být v jaký pozici, nemusí mít peníze, můžou mít hlad, můžou nemít nic na sebe, nemají kde bydlet, ale když vidí to dítě, jak je šťastný, i z ničeho v podstatě, jenom že se usměje, nemusí tam být žádná hračka, nemusí tam být nic, to je to nejkrásnější, co nás rozzáří. A to je to, z čeho my máme dosáhnout, aby jsme byli za sebe šťastní, protože my, jak se rozzáříme, i když jsme dospělí, furt seš dítě života. Furt seš, pak tam já cítím krásnou symboliku toho, jak vlastně ta matka biologická, když tě učí chodit a pustí tě rukou, jak tě předá matce zemi, otci vesmíru. My furt v té propojenosti rodiny jsme. Jo, takže jak vlastně i ty jsi furt dcera vlastně vesmíru. Jo, a on chce, aby ty jsi byla šťastná, protože v okamžiku, kdy ty jsi šťastná a dá se říct i dovolíš si být šťastná, bez žádného obhajování, bez ničeho, prostě jenom skrze své vlastní bytí, tak vlastně tím se rozzáříš a tím je šťastný i vesmír. A o to víc vesmír nám tady tvoří. O to víc vlastně má smysl i pro ten vesmír, aby, jakoby řeknu, podporoval lesy, aby podporoval vodu, aby podporoval cokoliv, protože my pak, když jsme v té přírodě, tak my vlastně zase jsme krmený tím, co nám vlastně, tím nás krmí ta matka země. Jako tebe, jako kohokoliv krmila matka z vlastního prsa, tak matka země nás krmí zase tímhle. A to je nádhera, nádherný ten koloběh toho, jak to vlastně pramení. A myšlenka do toho to se postavit všichni, tak to prostě, to je ten smysl, je, jakou cestou máme jít. To je to jednotné vědomí. Tak je ta matka a vesmír šťastný, viď? Jo, to je prostě přesně ten koloběh, přesně tak. O nic jiného nám mít nemá, protože taky když začnu, a to je přesně krásně vidět, když začnu zkoušet dítě, ukaž mi to, dukaž mi to, tak najednou ta iluze toho dítěte, ten úsměv, najednou se vytratí. A pak to dítě jenom vlastně přežívá, že jo? Ano. A to si táhneme pak i v dospělosti, teď je to krásný, aby jsme se furt radovali, že jo? Furt, aby to z nás tryskalo, že jo? Stříkalo, jo? Prostě o ničem jiným ten život není než o štěstí. Takže takhle na závěr, buďme šťastní, pomozme si a i třeba informace pro terapeuty, kdokoliv, s kýmkoliv pracuje. Já říkám, základ všichni máme správnej. Zkuste tam, ať jakoukoliv formou já neříkám, nebo nechci tady vyzdvihovat sebe, že moje technika nebo to, co jsem vymyslel, je jenom, jako jenom touhle formou se člověk s toho vymaní. Ne, my jako i Češi máme neskutečný opravdu potenciál, že jsme tak malej stát, ale když pomáhám těm lidem, když vidím, co z nich leze a jakou úžasnou energii máme v sobě, ale jako kdyby musíme první krok a vlastně jediná cesta opravdu k tomu jednotnému vědomí je vymanit se z té duality. Nepopírat dualitu, to je důležitý si uvědomit. Nepopírat dualitu, ale dovolit si být pouze v jedné energii. Moc děkujeme. Martine, bylo to úžasné. Já děkuju. Děkuju. Že jsem mohl předat tohle poselství a udělat takový čas, ten krok. Opravdu, přesně teď k tomu. Je ten nejlepší Určitě, čas. Fakt to vnímám jako, že úplně... Jo. Mě to nutilo prostě. Ano, a já to vnímám jako poselství, opravdu ve správný čas. Jestli teď ne, tak kdy ještě, viď? Tak, už nečekat. Zvednout se, opravdu jít, jako nevytvářet na sebe nátlak, to znamená dovolit si i odpočívat, ale neustále bejt v tom proudu a toku života. Ano, moc děkujeme. Taky děkuju.